Dneska musím poslouchat svou bráchu na 24 hodin. Nesmím mu ani jednou říct slovo ne. Tohle to bude ještě zajímavý. Za chvíli přijde, takže já na něj jdu počkat, seznámit ho s challenge a jdeme na to. Pokud chcete pokračování, dejte like a odběr, prosím. Jo, hej, koukej. Jsem tu před tebou a fakt bych chtěl odběr, tak díky. Takže bratře, ahoj, čau. Nazdar. Nazdar. Jsi měl plácnout. Jo, dobrý, tak. Dneska tě na celý den musím poslouchat a nesmím ti říct slovo ne. Takže ty dáš mi tisícovku. Počkej, to jsme si nedomluvili takhle. Ne, počkej, já vím co. Máš mobil. Mobil? Ve studiu. Chci sám něco objednat. Objednat? Je. Z Robloxu. Z Robloxu. Počkej. Počkej, ještě jednou pomalu. Z Robloxu plišák. Plišáka z Robloxu přes můj telefon. No, se objednám. Takže ty jsi objednal nějakého Roblox plišáka. A kolik stojí? 1400. Co? Ještě k tomu je kód. Si dáš srandu. Tak takhle jsem stále absolutně nepředstavoval. Já jsem musel něco jako, že mi řekneš. Nevím, neotravuj mě na celý den, nebo... Ne, to by bylo moc. Super, to je skvělý, jako díky. Počkej, co tam teda všechno dostaneš? Hoverboard a plišák. Ty chceš koupit hoverboard v Robloxu. To dostaneš ten kód k tomu. Kód, super. A nejdem třeba to, jakoby já jsem čekal, že třeba řekneš, že půjdem ven nebo něco takovýho. $60. To je 1440 korun. Protože rodiče mi to nechtějí koupit. Tak rodiče ti to nechtějí koupit, takže ty čekáš, až já jsem půl točil nějaký takovýhle video a jako co? Řekl ty, že půjdem natáčet. Děkuji za takový video. Jo, není zač, fakt jako není zač, to jsem si zase vymyslel, co? To objednaj. Počkej, co tady zase děláš? Kávce. A co s ním? Objednáme. Bratře, já bych ti rád řekl, že jsou 4 hodiny odpoledne. Ty máš jako hlad? No. Ve 4. Uděláš naschvál, ne? Takže KFCčko, jeden pro KFCčko. A nebo McDonald? No, kávce. Kávce. Super. Bomba! Tak jo, tak. Co mě? A? Už přestaň, no. Hele, už čas jít, jako teď. Nebo ti řeknu, ať mi až 10 tisíc. No, dí, čau, ahoj, já zavři, prosím tě, jo, tak zdár, čau. Co bratře, už máš hlad? Jo. Dobře, dělám, co můžu. A few moments later. Prosím, v pořádku, jen jes. Nazdár, budeš mi dělat koníčka. Počkej, co? Budeš mi dělat koníčka. Přesně. Budeš mi dělat koně, tak pojď, dělej. Počkej, co? Au. Jo, tyhle ty videa jsou fakt zábava. I want to die. Přesně. Oh, bože, ty jsi jak přibral. No, 26,5. už. Já už je taková stará klisna. Ještě přežiješ. Dobrý. No, ale ten další úkol možná přežiješ. Jaký další úkol? Jo, díky, dáváš. Až se rozvětáš. Dáváš nějakou čas si odpočinout, jo? Jo. Díky, jsi hodnej, jsi mega hodnej. Přeje bratře, začíná to být docela jako náročný s tebou. Dej mi na 10 minut svůj mobil. Proč? Nevím, ale dej mi tam kód. To je datum mého narození, tak. Děkuju. Pohodě. Čau. Já ze chvíli budu úplně nahej. Úplně. Ale máš tu hru, kterou taky hrál. Jo, teď jdeš jako hrát na mém telefonu. Aha. A jakou hru hraješ? Clash of Clans, jo. Mi zničíš celou hru, celou bejsku tam. Ne, já ničem ostatním. Oh, super. Co už dělat? Zavolat Cáře. Cože, počkej, ty jdeš volat Cáře. Počkej, tady tak na WhatsApp jí zavolej. Tu bude nadšená, že jí voláš. Ahoj. Čau. Jak se máš? Dobrý. Jsem tu sám ve Vítkovém bytu. Hej, počkej, ale to jsme si nedomluvili, tak co to je? Máš volat Cezáro, hej! Tak čau. Dej mi na 15 minut svůj počítač. Proč? Vždyť jsi měl teďka telefon. Sám zahrát to, Minecraft. No tak běž. To se ještě dá, ale lepší. Lepší, než když utrácí peníze. Pšt. Dobrý, pohodě, hraj klidně půl hodiny Minecraft, jak chceš. To je ta bomba, počkej, tu dělám zranu, to není tvoje. Zatímco, jak si to tady užíváš, dobrý jako? Jo. Jo, super, s bratrem, co? Počkej, na co jsi to kliknul? Ne, tak. Super, hele, můžeš jít hrát Minecraft. Ne, mám nápad, tak se zahrám místo toho Roblox, když tam nejseš zaregistrovaný. A já jsem zaregistrovaný, stačí se přihlásit. Roblox jdeš hrát, jo? Jo, ten je lepší než Minecraft. Roblox je lepší než Minecraft? A ven. Já to nemůžu nic říct. Takže klidně třeba můžu říct, že tady budu 24 hodin v tomhle bytě a ty můžeš jít pryč.
Dost tohle jsou jako... Ne, já tak jako... Co to je jako? Co už tě nebaví Roblox? No, já už jsem skončil teď. Jsi skončil, aha. A mám úkol, že mi musíš dát tenhle mikrofon. Jakože si ho chceš nechat, můj oblíbený mikrofon. No. Ty hade, ty hade, to je můj oblíbený mikrofon. Tak jenom když uděláš 10 kliků. Nestačí ti 500 dřepů. Tak 500 dřepů, no tak jo. Ne, co? Tak jo, tak 100. No běž, 3, 4, 5, 6. Řekni, že už mám 100. Ne, ne, ne. Musíš ne. Mě poslouchat. Máš pravdu, dobře, tak už si udělal z toho, no, tak. Že takhle ty na mě, jo? Nemusel si je vůbec dělat, stačilo říct, že nechci dělat je nebo něco takového, já bych tě neměl přemlouvat. Co děláš, prosím tě? Dobrý vzduch, jo? Dobrý, au. Ne, klid, o, bože. Oh. Je tu další den a tentokrát už brácha je pryč, už odjel, s tím, že ale samozřejmě challenge pokračuje. Tak jsem mu napsal na WhatsApp, jo, protože můj brácha už je velký kluk a má telefon, wow. Tak jsem mu napsal na WhatsApp, co mám udělat. Napsal mi, ať si zahrou Roblox Pet Simulator, že to je jeho teďka nejoblíbenější hra a že to prehrajou všichni, že bych jako neměl být pozadu s trendama a zahrát si to taky. Což mám jako fakt radost. No nic, tak jdem na to. Ukaž to, Pet Simulator X, to je ono. Bratře, doufám, že to je ono. Co to jdu dělat se svým životem? Upřímně, absolutně nevím, o čem to je. To jsem já. Asi už brácha tady hrál. Já nevím, co se to děje. Mám nějaký 4 zvířata. Vysvětlí mi někdo, prosím, pointu této hry. Či co to je? Můžu sbírat jako coiny? Co se to stalo, nevím. Sbírám peníze. Mega zábava. Jo, hro, wow. Já nechávám... sbírat své zvířata peníze. Potom jako to je, nebo jako to je všechno ta hra, nebo vytěž 20 coinů, tak počkej, jak to bych mohl zvládnout. Dobrý, hotovo, coin collector completed, co mám dělat teď? Ale tam jsou nějaký vejce. Koupil jsem si vejce. Yes, koupím si to nejdražší, golden, tak pojď to nejlepší. Gold chick, legendary, ok, on nějaký legendary tady. Epic, ten je taky prej epic. Ještě jeden epic. A tenhle je taky epic. Dobrý, takže teď mám jako fakt dobrý zvířata, jo? Wow! OK, takže co mám dělat teď dál? Jakože mám dál zase jako rozbíjet tady prostě ty coiny? Všechno rozbiju! Aha, další! Dejte mi jich víc! Aha, diamanty, tak to je něco vzácného, ne? VIP only? Tak já nemůžu jako, jo? To je jen VIP only. Počkej, aha, za 10 000 já můžu jako jít sem a odemknout další jako fázi. Aha! Já mám 750 000, tak to je zadarmo. Dobrý, už tomu přicházím jako... Přicházím na chuť, dobrý, tady vezmeme nějaký coiny jako mezi tím, co jdem. Tak dobrý, to já mám 2,8 milionů, ok, jdeme dál, tam to stojí 400 tisíc a tady jsou už nějaký velký coiny. Yes, dejte mi to všechno, hoverboard, to já nemám, to je za ty, za reální cache, to já nechci tady dávat. 400 tisíc, to taky máme. Koupujem. 1,2 milionů, to taky nebude problém. Jinak pokud chcete, abych hrál víc her, tak určitě koukněte na můj herní kanál, který máte v popisu videa. Vítek hraje. Máme tam přes nějakých 40 000 odběratelů, jo. Teďka tam vycházejí pravidelně dvakrát týdně videa. Běžte mi tam dát odběr, jo. Další za 1,2 milionů není problém. Jsem nějaký godlike na 18%, nevím, co to znamená, ale jdu na další. Aha, já můžu je takhle vyslat ještě, jakože můžou rozbíjet toho několik najednou. Já jsem vocás. Aha, tak teď už to dává smysl ta hra. Ečko za 16 milionů, to pro nás není absolutně žádný problém. Tady to všechno mi to tady rozbíte takhle po té cestě. A tady mé sypou se na mě peníze. Takhle to vlastně funguje i s YouTube Money, to je úplně stejný, jo? Prostě klikáte a máte cash jako. Z ničeho. Nevím ještě, k čemu jsou přijeny ty diamanty, jo, ale hele, za 50 milionů to taky pro nás není problém. OK, nějaký moje lávový teritorium tady. Tamhle počkej, tak tu asi chceme, ne? Tu nejvíc jako. 250 milionů. Počkej, to pro nás taky není žádný problém samozřejmě. Ano, tady nějaký katapult. Halo? Ečko. Kam je to odtrevilo, no cože, normálně kam je to odpálilo. Dostal jsem 1000, nevím čeho, nějakých coinů. A teď sbírám tyhle ty coiny a tam ty jako peníze už mi jsou k ničemu, nebo jako jak to funguje? Aha, asi jo. Takže teď já jsem v nějakém jiném světě a už absolutně tyhle ty coiny nejsou vůbec jako relevantní tady, jo. Co je tamhle vzadu? Tam jsou nějaký vejce. Nakoupíme další zvířata. Počkej, to stojí nějak hodně. Dobrý, nevadí, to nevadí, jdeme dál, to je v pohodě. Ečko, kupuju. Co to je? Jaký to jsou nějaký portály tady? Samurai Island. Nějaký Samurai Island, jdem tam. Fantasy coin, nevím, co je fantasy coin. Joha, na to já nemám. Tak počkej, a kolik stojí tohle? 85 000, tak tam můžu, tak jdem. Ečko.
Dobré, kde jsem se to objevil? Ty vole, počkej, ale tahle hra je fakt návyková. O můj bože, yes, to je tak satisfying. Co to dělám se svým životem, nevím, ale baví mě to. Dobrý, a co jako cíl díle? Počkej, tam je nějaká obrovská čestka. Hele, už to tam ničej. Zničili to, krásně, bez problému. Dejte mi to, všechno mi dejte. Každopádně, pokud byste chtěli třeba pokračování, což teda upřímně nevím, ale neříkám, že ho neudělám, tak běžte na můj herní kanál. Tohle by bylo pro dnešní video všechno. Pokud byste chtěli třeba i pokračování, kdybych měl znovu poslouchat mýho bráchu, dejte like na tohle video, odběr na tenhle kanál a my se vidíme zase příště. Tipéro, čau. Čau, já sorry, já ne. Ne, já musím ještě hrát, sorry, čau.